prostě silnej sedat. Záleží na tom, jak chceš tomu vůbec to zkomplikovat, ale můžeš takhle třeba nožku, takhle, ale aby pan fotograf si viděl, jo. Takže asi nejlepší by bylo takhle nějak pěkně, ale můžeš jít jinou tránou, to je takhle. Takový tak, že můžete takhle pokletu, záleží na tobě, ale já se ještě nevědnu, jo? Mě už strašně bolí nohy, já si ráda sednu. Tome, nechceš mi sundat slipy, hele? Jako takovou rozcvičku, tak, ne, já se vám to nemůžu montat, no. Když tak bereme i stravenky, kdyby bylo cviky. Ale moje sklepy jsou mě jenom za 5 kg, jo? Tak jenom zase to máte. Tak, každopádně, podvazek se vydrží, nebo budovat se na podvazku, kde taková prostě, jak se budeš snažit, Tome? Hele, jste připraveni za tohle? Pojď, žádný příští nebudou, za to mi na to 10 hrnou, ale ne!